Samozřejmě ten machine learning a tyhle ty technologie mají možnosti hlavně kapacitní, úplně jiný než ta lidská hlava, že jo? Nebo než ten selský rozum. Takže ty kvanta dat, který ty potřebuješ analyzovat, ve skutečnosti bez toho už nemáš šanci. Ale je pravda, že musíš tomu důvěřovat, ale musíš se vždycky ještě zamyslet a spolehnout se na ten selský rozum a říct si, není v tom jenom nějaká anomálie, která je způsobená něčím, co nebylo podchyceno v těch datech, nestalo se něco, co ten systém prostě nemůže v těch datech objevit. Jo. Takže vždycky tam je potřeba ten selský rozum, ale bez těch technologií už prostě to ten člověk nemůže zvládat dlouhodobě. To je pravda, jo. To je téma, který se v tom business intelligence hodně řeší. Říká se tomu data governance nebo něco takového, že by vlastně každou tu datovou sadu nebo každý zdroj dat měl někdo být za to zodpovědný, měl by to být schopný vlastně garantovat, že ta kvalita dat je dostatečná, jo, protože když to zase věříš jenom těm strojům a nebude tam nad tím nějaký člověk, nějaký lidský faktor, který se na to podívá, tak tam může opravdu dojít k nějaký systémový chybě a může to pak vést vlastně desinterpretaci těch výsledků. No první je opravdu ta kvalita těch vstupních dat, jo, protože business intelligence nad špatnýma datama ti je k ničemu. Takže a to bývá dost často vlastně přidaná hodnota všech těch projektů, takový side effect, který sice nikoho nepotěší, ale ve skutečnosti je dobrý, že najednou teprve ty lidi zjistějí, jaký špatný data mají v těch primárních systémech. Jo. Najednou z toho vyplavou prostě fakt nesrovnalosti v číselnících nebo v účtování nebo jakýkoliv, nebo ty procesy z toho vyplavou úplně nádherně, protože najednou zjistíš, že na té který pobočce fungují úplně jiným režimu a zadávají ty data úplně jinak a jinak si to interpretovali, protože nejsou dobře vyškolení a tak dále. Takže tohle je určitě takový side effect všech těch implementací a to si myslím, že každá implementace odhalí a na to si musíš dát pozor, protože jinak narveš prostě třeba 100 000 miliony do BI, ale teprve za rok a půl, až si vyčistíš ty primární systémy, tak ti z toho začnou padat dobrý data. Systém blízkých cílů si myslím vždycky pomáhá, protože i ty lidi se s tím BI musí naučit. Jo? Jako vytvořit super, mega velký řešení a odprezentovat to na nějaký poradě a všechny tam s tím ohromit, to je pěkný, ale ty lidi, jako ta lidská mentalita je taková, že prostě, že jo, tak ta křivka přijímání prostě jakýkoliv změny je známá, takže ty lidi prostě si na to musí zvyknout, musí zjistit, že už to nemají dělat v Excelu prostě na 100 tisícovým souboru a tak dále. Musí tomu začít důvěřovat, což samozřejmě souvisí s tou kvalitou těch dat. Takže určitě ten systém blízkých cílů je lepší než nějaký monstrózní nasazení.